slivovici jsem tam brát nemusel, to je fakt. Výjimečná příležitost. Prosím, třikrát oblek do společnosti. Ježišmarja. Bože, to neviděla chlapa? Udělá z obyčejných fasádníků. Panové, mizíme. Muže dámských snů. Co pak musí hořet všude, kam vlezeme? Fasádník a dáma. Jenže... Ještě ukážeme, co je fasádník. Jenom na jednu noc. Vy jste blbý jak bernakytu. Jsme připraveni. Světáci. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.